Kamarádi, měl bych na vás jeden hodně důležitý dotaz. Chcete jet na zlatou svatbu našeho dědy a babičky autem? A nebo třeba na lodích jako piráti? Na lodích jako piráti! No ale nikomu to neřekneme, bude to naše tajemství. Ani mámě? No ty vůbec ne, uděláme jim překvapení. A na svobodu! A na vodu! Jo, bude to super. Ale nekecej a pádluj. To je láska, brácha. To my dva nemůžeme pochopit. Přísahám, že kdyby to nebyla moje žena, taky zažaruju za šikanu. Strejdo, odplouvá ti loď! Já vás přetrhnu. Ty válku? Mají mít. Prosím tě, kolik tě je? To se každý rok mění. Ty se chováš jak starý fotr. Jak starý fotr? Tak buď trochu cool, ne? Ty vole, ujel nám stan. Podívejte se na řeku. Nějaký debil tam visí na větvi. Mám asi něco z nohou. Dejte si držkovku. Ta vás postaví na nohy. Nebojte se. Vyberím vám staré a pokojné kobily. Jako jak to myslel. To je výborný zadák. Byli jsme s něho fakt v bezpečí. Máme toho nejhoršího tátu na světě. To je relativní. To uvidíš. To bude konečně pořádná sranda. To se těším.